Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 27. 61. 13. 20. 73. 79. 2. 33. 19. 51. 7. 38. 12. 65. 66. 53. 22. 43. 62. A číslo 25. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 6, 3, 9, 3 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci. A informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.